Tanec malého Fortniteáka, když píše Hedinovi, že je L, ten si chtějí úplně nejvíc. Vždycky, když někdo napíše L, tak si představím toho malého Fortniteáka, jak dělá. I'll be riding shot. Ne, ne, já to nechci slyšet. I'll be riding shotgun on the neck of hot fun, feeling like a fun one. I'll be riding shotgun on the neck of hot fun, feeling like a fun one. Jako i tohle zdí líp, než ten song posranej z rádia. Bejkova urna na pití, už se těším, až tě ochutnám, pájo. Tam je, ve mně, já tam vždycky přidám popel nějakého mrtvého streamera. Zaliju to mlíkem. Pořád je to pro třesu. Udělám si takový shake. A pak jenom. V tomhle kontextu ta prdel kolem mrtvýho streamera a mlíka mi přijde OK, protože to je něco originálního. Pochopili jste to, doufám, že jo? Mlíko, mrtvý streamer. Nezhoršuj to. Čekám, až tam bude. Už jenom čekám, až tam přijde. Teším, až tě ochutnám, pájo. Nepřivolávej to, bule, on normálně chce, abych dostal permu. Hedinův Reddit, kvalitní memes fanarty, jo no. Pamatujete si tohoto tapeka, tohle je on nyní. Feel old yet. Takže jsem room size, jo, dobře no. Mamka, jestli budeš ještě zlobit, tak si tě odnesou čerti. Já v 5 letech neodnesou čerti 5. prosince. Creepy Liney zabil dneska. Mami, můžeme si koupit neandertálca? Ne, jedného máme už doma. Neandertálec doma. Jaká jí žere podobným způsobem, jak tady na tom obrázku, ne? Podpá potřebuje najít... Jo no, Spider-Man 3 hotovej. Hedy, nebudu si sahat na vlasy, Hedy po 5 minutách. Vývoj hairstyle během minuty. Hedy na začátku streamu, Hedy po minutě streamu. To je úplná klasika, ty. Tak to nějak si to představujem, to vyhazování si diplomatou. To je dobrý. To je hodně dobrý, jo. To je dobrý. Já už si takto pusu jako šachy. Aha. To je hezký, děláš alt pravicový symboly na kamínky, gratuluju. Pěkný, je to hezký, na šuter musí být těžký kreslit, no. Kurva fix do prdele. Tenhle fix tu bude moc skrát, tak prostě crowd template, než to udělají jiní. Okej. Okay. Dvounásobný mistr České republiky ve hře League of Legends do těch 2012 a 2013 jeden z nejsledovanějších streamerů v České republice a reakční půl mrtka. One VIP boy. A jo, skvělý finální dotaz, jestli si utírám prdel od koulí a nebo od kostrče. Dnešník slzy memes be like, dělat memes na základě přirozeně vzniklých situací na streamu či zabilý k templatu, jako jsou například her memes. Dělat memes na základě vlastních debilních dotazů, aha. Poctivě ukradeno. Chtěl si vyléčit babičku ze škytavky. Ale lekla se až moc. O můj bože. Let's go. Top streameři. Czech Cloud, Agrelus, Mazriny, Arcade Bulls. Let's go, ty vole. Let's go. Tak se to líbí. Ano, tohle je podle prodejů. To aspoň doufám. Aspoň doufám. Na jeden den se tam ohřeju. A pak to bude zase špatný. Kde je Pavel? Já mám pocit, že Pavlovi diváci se už zvykli. Jako na co, že nespolupracuju s Real Geekem, že mám vlastní e-shop? Jako jo no, Claude, nejsem top streamer no. Nejsem top streamer, všechny zisky z Berče jdou mě, nedělím se s žádnou firmou, tak asi nejsem top streamer. Data, s tou holkou jsem nic neměl. Dali jsme si jenom pusu ve chlastací hře. Dali jsme si pusu z vlastní vůle. Začali jsme se líbat a osahávat. Jako jo, no. Každá generace má ráda jinou komedii. Jo, to je ono, no. Staří koukají na sněmovnu a mladí koukají na Lighthouse. Akorát teda tady tohle můžou koukat jenom v televizi, ne na internetu, no. Tam dostanou DMCA. Kamura, když zjistí, že si ho adaptoval gejpa. To je hodně černý, ty vole, ale... to... se mi líbí, ale tohle je asi nejlepší. Thank you, honey.
Nemůžu uvěřit, že vám trvalo 2 dny, dokud jste nepoužili prostě tady tenhle mím, jak tam ležím v krabici. Rozhovor ukáže Lighthouse v lepším světle. Prima, not impressed. Upřímně neukázal by ten rozhovor Lighthouse v lepším světě, já jsem ho tam chtěl rozebrat. Proto mě sralo, že těm lidem, kteří mě kritizovali za to, že toho datla tam zvu, jsem nedostal šanci ukázat, že jako jsem tam chtěl spíš jako brát z kritického hlediska tu show, než jako, že to vždyť tam budem prostě bráškovat, jakože jeho kámoši, ale že prostě bych si optal, co tam vůbec dělá, ty vole. Jak se hodláte projevovat? Kde je datel, kdy bude vole kupto Varg Viga? S tím jsem vyhrál. Ozvěte se nám za 4 měsíce. Prima datel. Jo no, unlucky no. Na příští týden ještě hosta nemám vůbec, ještě nejsem ani v kontaktu, to je trochu blbý. Do budoucna se domlouvám s jedním fakt obrovským hostem. A za 2 týdny tady budu mít taky jednoho docela teďka jako zajímavýho. Jak hnedka hádaj, ne? Nic neřeknu. Elix, skrytá strategie Pavla Herdy na Mikeše. Hej, on to dneska komentoval ten Mikýř se Xnapem, nice. Tak, krásný účko od Jinx jsme tam viděli. Takzvaný gól. Jak to jenom říct? No já ti nechci vlastně zkazit iluze, protože ty poté, co jsi hrál vlastně s dvojnásobným mistrem republiky a z doby, kdy LoLko ještě bylo černobílý z roku 1746 a 1856, a vlastně kdy Herdin na Bílé hoře přispěchal na Dinosauru a vyhrál 2 tituly v řadě, tak vlastně máš úplně jako dokonalou představu o tom, jak by se mělo hrát LoLko. A pro nás, pro komentátory české scény vlastně gól znamená hlavně netrefená ultimátka od Malphita, což je takzvaný strategický pohyb Pavla Mikeše. Mně se to zasekne na těch 360p! To není možný tohle. Který vlastně zásadně se proslavil tím, že tady tyhle ty kouzla používá na zmatení soupeře. A tím, že ho vlastně netrefí a předpokládá, že on se tak moc lekne, že ho trefí, že mu do toho flashne. Jo takhle, aha, jasně no. Všechny ty moje mysnutý účka za Malphita to byly prostě predikty, no. Nepodařený. Prima, hej datle, na ten stream nemůžeš. Ale to je jenom rozhovor, ten můžu, ne? Je mi u prdele, co to je, nikam nejdeš. Ale já to Pavlovi slíbil, do prdele. Nikam nejdeš, potřebujem content do další epizody. Kurva. No. Američani be like, pane policisto, proč po mě střílíte, toto je policejní brutalita. Já si myslím, že by těm policajtům měli dát taky bazuky. A to je každému civilistovi od 3 do 50 let by měli dát 2 samopaly do každé ruky.